Jaké máte pocity? Super, už se těším. 3G simulátorovou galerii Nové Butovice. Já Ondraj, vy to vidíte Ofra. To by nedopadlo dobře. Za jízdy. Mám jít Tomáše první, no? Mám jít první, no? Dobře. Sorry, ale nejsem vázen. Nejprve potřebujeme všechno udělat s tím už, jo? A pojde, jsem zvyklý. Jsi to s jednou kolem. No, kolem, na matějský. Tady je vlastně. Pojďme s kapem. Radši bez mikiny. Aby jsi třeba nepoblil. Určitě. Tomáš, na to mě půjdu taky. Nevěřím. Nevěříš, mám jich před tebou. Jo. Tak fajn. Okoukej na. Já se dneska musím vlastně není, já se každý úplně pustí. Taky. Máte vybírat všechny. To by to muselo být nechat. Dobře no, jak myslíš? Tak co? No? Jaký to bylo? Tak co? Jo? Jaký pocity? Pecka, to je výborný, jde tam, ne? Nejdřív prejdu já.